That's when I'll be back. Oh well. Hey, you have a holiday? Cuppy cup. Yo. Yeah. You said before that you will be in June. It changed. It changed. Okay. Okay. Dělej. No, spravíš, dobrý. A tu kačka už. Hezky, Dani. Zakukala. Pojď. Má paninka. Čap, čap. Zaplakala. Čap, čap, pojď honem. Čap, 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 čap. Kukačko už nekoukej. Čap. Má panenko. Čap, neplakej. By udělala panenka, že? By. Ty nebudeš spát dneska. Tak pojď. Ťap, ťap, udělala panenka. A hezky ťap, ťap. Nedělej blbosti, hezky, no potichoučku, no. Pojď, ťap, ťap. Ťap, ťap. Pojď. Ťap, ťap. Ťap, ťap. Ťap, ťap. Na dvě. Ťap, ťap. Ťap, ťap. Nese pytel mouky. Ťap. Co děláš zase? Chceš spadnout? Spadneš. Spadneš, když se nebudeš držet. Sprav si nožky, udělej ťap ťap nožkama. No. No, vidíš, už padáš. No kam jdeš? No? Ne, kam jdeš? To nesmí, to je špíno. Zlizat. No. Vlasatko. Chyce. Rovnáme nohy. Počkej. Ten hlas. To je já. Tak, a pojď. Pojď. Ťap. Ťap, ťap. Pojď. Jedna, dvě. Ťap. Danda, ťap. Ťap. Nese pytel mouky. Ťap. Máma se. Hezky se narovnej, Dani. Jseš na křivo. Stoj a já hezky rovně. Hezky rovně. Tak. Stoj. Stoj a já. Tak. Tak, ano. Máma řekla tak, že? Tak pojď, jedna, dvě. Dobrý. Danda, jde, pojď, ťapi, ťap. Ach jo, co děláš? Podrbeš se potom, teďka děláme ťapi, ťap. Ťap. No tak pojď, tak se chyt. Spadneš, spadneš, nedržím tě. Pozor. Vidíš to? Pozor, Dani. Vidíš to? Radši se honem chyť. Tak. Those anti-tips work really good. Jo. Pojď, ťapi, ťap. Ťapi, ťap. Na dvě. Ťap. Danda, jde. Pojď. Ťap. Jedna, dvě. Danda, jde. Nese. Co děláš? Indiána, ne? Dando, chyť se. Chyť se ručičkou. Honem se chyť ručičkou. Chyť se. Jo, a jdeme dělat ťap ťap. Tady se chyť. Ťap, ťap. No, ťapi ťap. Ťapi ťap. Starvej ťap. Ty sabotére. No, chyť se, nebo župneš. Dobrý. No, kde chyť seš? Se, máma tě nedrží. Yeah. Nelízej to, čunčo. No, bochni se do hlavy. Pojď se ještě chytit, ještě malý kousíček. Ještě malý kousíček ťapi ťap. Pojď. Vyrobit trošku. A jdeme. Raz, dva, raz, dva, jedna, dvě, danda, dne, nese. Dobrý, Dary.